Jo, že už můžu, jako. Aha, já jsem myslel, že máš nějakou kameru. Tak dobrý, tak počkej, tak. No, my profesionálové bohužel musíme se starat sami o sebe. To znamená, že i když se nám to nelíbí, tak se musíme nějak z tebe prezentovat tím, že se tím pokoušíme živit. To znamená, že potom vlastně někdy závidíme těm lidem, kteří si zachovali ten čistý přístup, který máme v dětství k té tvorbě. A o tyhle ty lidi se musí starat někdo druhý, ten je musí objevit a musí je prostě dostat k těm lidem, k divákům, aby to vůbec spatřilo světlo světa. To znamená, že jakákoliv takováto činnost, v tomto případě, kterou dělá Pavel Konečný, je velmi bohulibá a chvalihodná, protože jinak by tito lidé mohli zemřít a jejich dílo by mohlo skončit ve sběru, jak se to mnohokrát stává.